O tom, čo objavia ďalšie telo... Vypadá to na sebevraždu, ale to zatím ešte nevíme. A to vždycky, když půjdeš ven na čerstvý vzduch, tak někdo spáchá sebevraždu? Ale ja s tím nemám vůbec nic společného. Narastá napätie. To zní jako dopis na rozloučenou, ne? Mrtví korespondují. Špinavých peňazí. Co kdyby se jí zastratila, chcete prachy? Sa treba definitívne zbaviť. Za to môžeš kúpiť Lize luxusný byt. Tak už si mít klid. Čierne vdovy. V stredu o 22:40 na Jojke.